Takže zdarec, přátelé, dneska je sobota a já jsem nevydržel po tom týdnu, kdy byl sníh a padal sníh a nedal se hledat, tak jsem vyrazil, je sobota, je něco po jedné hodině a já se nacházím tady, jak slyšíte, tady dole silnice. Za mnou kousíček je hřbitov, tam jsem hledal minule. No a dneska jsem se zkusil vydat kousek dál a jak vidíte, tak tady vede cesta a ta se nahoře napojuje na další rozcestí, takže budu monitorovat tady ten lesík a budu tady se pokoušet něco najít a něco zajímavého najít, abyste se měli na co dívat. Takže já děkuju za sledování a chci připomenout, přátelé, že 10. by měla končit naše soutěž a jelikož od nového roku nebo od zahájení soutěže je vás 40, který jste se přihlásili k odběru, tak vy mi napište, prosím, do Messengeru jenom to, že jste vy byli právě ti, co si dali odběr a dostáváte se do soutěže, která bude 10. vyhlášena a můžete vyhrát. Jsou tam zajímavé ceny, tak neváhejte a určitě napište. A vy, co se si dáte znova teďka nový odběr, tak to samý, přátelé. Takže tady ta soutěž je pro neodběratele a já vám děkuju a já už dost řečí na začátek a já jdu na to, přátelé. Držte palce dneska. Takže první dnešní signál po chvilce, co jsem vyšel. Nicméně budeme se zase monitorovat. 13.51 první signál a já už ho vidím, protože vystřelil ven. Je to takový ten, který nemusíte dohledávat v podstatě a víte o něm. Mrkejte na to, je to kulatý, nebo aspoň to vidím, že to je kulatý. Co to asi je, takže pojďme se podívat na dnešní první nález. No, je tam dost krustičky, je to mincička určitě, myslím si, že to bude jednohalířek, ale asi z něho moc toho nedostaneme, mrkejte na něj, to otočím, já ho potom doma zkusím trošku odrbat a třeba vložit zase, jak jste zvyklí, do toho prostřihu, aby jsme viděli teda, co jsme našli, ale myslím si, že to bude jednohalířek. Držte palce, tady kousíček ode mě nahoře kácejí. Tak já půjdu teďka takhle nahoru a u dalšího nálezu se přihlásím. Docela se udělalo hezky, což je bomba. A vedle, jak jsem hledal minule a byly tam ty stromy, tak dneska tam kácejí, takže dneska bych se tam nečapal. Takže super v podstatě, že jsem se tam dostal minulý týden a tam jsem se to dohledal. A přišel jsem kus dál a teďka si dohledávám teďka tady tu část. Krásnou část tady toho lesíka, kde tady krásně takhle nahoru vedla cesta. Vlastně máme tady spoustu místa na hledání a ten rozsah je veliký, takže uvidíme, jak to bude. Je tady další signál a mrkneme se teda na čas. 13.57 a tentokrát jsem teda musel vyndat dohledávačku, abych to dohledal. A je to takovýhle odznáček. A jak ho vidím, tak to je odznáček místního podniku, takže nějaký 70. asi léta, pokud se nemýlím, ale dočistím a dám do toho prostřihu. Ale během krátké doby máme tady druhý signál a myslím si, že dneska by to mohlo jít, přátelé. Dneska by to mohlo jít. Takže jdeme dál a za chvilku se zase přihlásím. Tak, teďka jsem se rozeběhl trošku dál do lesa, protože naspátek se vemu zase ten kraj tady u toho auta, co jsem byl dole. Takže plán je prostě trošku to projít a samozřejmě ten pohyb tady musel být celkově, takže je to jenom o štěstí tady něco trefit. A já jsem trefil, protože jsem tady měl teda signál nižší idečko, 40 něco a já už vím, co to je, tak se pojďme na to podívat. A je to takový malý náprstek. No. Malý náprstek. No a dneska, jak jsem říkal minule padla ta medailička, a jak jsem říkal, při každý hledačce
si člověk dává takový to převzetí, co najde, tak já dneska mám převzetí najít nějaký hezký stříbrňáček, který by určitě potěšil. Takže buď ten, anebo nějakou zajímavou mincičku. No. Takže já jdu dneska čistě po mincích, minule padala medaile, takže dneska nějakou hezkou buď stříbrnou, nebo měděnou, ale nějakou hezkou minci. Takže mi držte palce a na konci si řekneme, zda se to splnilo nebo nesplnilo, uvidíme. Takže teďka taková opravdu povrchovka, povrchový signál a v něm asi pravděpodobně část zvonku nebo něčeho takového. Mrkejte na to. No. Další signál jsem myslel, že to je mince. Celá hluboko, ale je to sice kulatý. Ale jestli to nějaký knuflík nebo něco, nevím. Musím se dočistit, ale mince to rozhodně není. Tak, tak. Takže další jeden z těch vyšších signálů 85 ID. A už to je vykopalý. Je to tady ten kanon. No. Tady je ten kanon a tamhle je další kanon. A my jdeme dál. Držte palce, u dalšího signálu se přihlásím. Tak docela dlouhou dobu žádný signál, je 3:15. Já jsem šel teda dál do lesa, začalo to teďka krásně sněžit. Jestli to vidíte. Ale jsem teďka tady jakoby nahoře. Tady dole vlastně jsem přišel, tam byly ty signály a teďka jsem šel jako cestou nahoru. Tady byly cesty, 3. A já jsem takhle procházel v tom, a tady kousíček dole prostě přestaly signály, tak já budu tady nahoru, zkusím to, když tak se vrátím dolů a budu pokračovat dole tam, kde nám to padalo, no, tak uvidím. Tak, jen jsem to dořek, že dlouhou dobu nebyl signál, tak tady byl 75, po vykopání se z ní stala 45 a po dohledání je to knoflík. Takový zvláštní knoflík. Nebo něco takovýho. Knoflík tady je u očko. Tak se vracím zase naspátek směrem k autu a měl jsem po cestě signál 75 IDčko, tak kopu a pak dohledávám, říkám kurně, že to je, vidíte se, ono se to přilepilo na lopatu. A je to další náprstek asi, ne, IDčko od fajfky. Takže já jdu zase tam, jak nám aspoň trošku něco padalo. A snad tam třeba i něco najdeme. Tak, je tady další z těch hezčích signálů. Takhle vlastně, tady běhaly srnky, a takhle vlastně i hrana dolů. A když se podíváme. Tak se jdem podívat, co to je. Tak jsem si říkal, že předsevzetí se splnilo a houbelec. Je to kanonáda, kde to je? Jsem by je ztratil teďka. Jo, tady. Mrkejte na ní. Myslivci tady jeli pecky a já jsem si už myslel, že mám stříbro. Po další době je tady signál
velkou na hodinky, 15-19 a jivečko 86, vysoký krásný tón. Tak se jdeme na to podívat. Je to tady. Pětihák. Pětihalířek. Ručník 1954. Takže vyčistím, to bude... Tak se z něho stane krasavec, si myslím, bude pěkný. No tak jsem se přesunul do té spodní části a... V podstatě jsem našel totálně nějaký zinkový odznak, který byl totálně rozložený, takže jsem ten celý nenatáčel a teďka kousíček dál, tady pěti halíz, tak doufujeme, že ještě tu hodinku, co tady budu, to bude tak nějak trošku padat, no uvidíme. Dneska opravdu jak na houpačce, každou chvilku vám říkám, že jinak, teďka se zase udělalo úplně nádherně, vůbec nefouká vítr, je úplně fakt to počasí, který my detektoráři máme asi nejraději. A k tomu ještě je to o to krásnější, když takhle máte signál takhle na povrchu. Na vás čeká to překvapení, který si teďka máte do ruky. Můžete zkoumat, co to asi je. Před chvilkou to byl pětihalířek. A tady to bude nějaký něco staršího už, ale možná krycárek 1800, ale těžko takhle říct. To zkusím očistit a buď to dá do prostředu, nebo vám to ještě ukážu. Ale začalo to padat, takže uvidíme, co ještě tady na nás čeká. Tak a teď další signál, taky vysoký, a je to už takový ten standard sladskavý hledačky, a to zase kousek neboli část nožíku je to kapesního, že to na houby a tak dále, takže co hledačka, tak to teďka nacházím jaký to torzo toho nožíku nebo torzo peníženky, ale u těch peníženek málo kdy se stane, že tam jsou nějaký mince, snad dvakrát jsem našel, že tam byly jednou rakousko-uherský peníze, jednou komunistický, mám tam někde i tu peníženku takovou koženou, ale jinak málo kdy se poštěstí, no. Nicméně jdeme dál, tady začaly padat signály, tak trošku bordelu, ale mezi tím snad něco ještě bude. No, Ondrášek už má nabitý baterky, mi hlásil, a příště určitě do terénu vyrazí se mnou. A hodně se těší, ale dneska šel na narozeniny kamarádovi, tak nevyrazil se mnou, ale příště v terénu určitě do akce je Ondrášek. A teďka takový signál, ten mincovní, a v něm už to mám vykopaný, je to tohleto. Kulatý. Ale co to je to? Další takový úplně povrchový signál. 64. A je to nějaký víčko z něčeho, nevím. Teď ho tam přiřadit, ale kulatý, takže pěkný signál. A já to tady mám podel toho lesíka tady a tam už dole mám auto. Takže to mu dávám tak půl hodinky ještě a mizím domů. Takže držte to finále dneska, je třeba nejlepší. A za chvilku určitě u nějakého signálu. Další takový pěkný mincovní signálek a já už to tady mám před sebou. V podstatě to i tak je. A je to takováhle, je to takovýhle droboukej peníz. Co to teďka je? Čtvrtka krejcarů. 1850, nevím. Jedna, no klasika. No, jaká malinká mincička, mrkejte na ní. Jo, je přesně 16 hodin, 4 hodiny jsou tady. A
do cesty pod Cívku se proštěstí zatoulává nějaká ta 80 signál, IDčko a prstínek. Takový dětskej, malej, mrkejte na to. Tak snad ještě donese nějaký štěstí, nebo přinese nějaký štěstí a my ve finále ještě něco najdeme. No. Ještě to prodlužu, dám tomu ještě teda půl hodiny, protože to tady začalo docela padat. A vypadá to tady moc hezky, takže ještě tady nějakou půl hodinky zůstanu a uvidím, co tady ten les a tady ta cesta, která vedla od hřbitova, přinese. Takže další signál s 80, vysoký, už to mám vyčutlý, ta průvlečka. Další změna počasí, ale tak prostě je, no. Další signál v čase 16.35. Je to čutlý. Je to tam. Padá to na minci. A mince to i je. Zase nějaká čtvrtka, půlka, nevím, asi krycárku pravděpodobně. No, teďka takový zvláštní signál, nejdřív vysoký, pak jsem ho kopnul, pak slabší, pak vysoký, pak se ztratil. No, teďka jsem ho našel, je to tohleto. Jo, 4:45, takže už pomalinku se jakoby nám prodlužuje opravdu ten den na hřbitovce o den více a tak dále. A já tady mám jeden z posledních signálů, 77-čkovej. Já jsem zvědavý, co to je. No je to knoflík. Dneska knoflíky moc nepadaly, tak aspoň si dáme na závěr knoflíček, no, takový sice obyčejný, chudák, ale je to knoflík. 77. vyčutlý, je to tady a je to knoflík, takže po knoflíku velká náhoda, další knoflík, takže dneska máme dva a já za 10 minut končím, takže snad ještě něco padne. Jo, dneska takový typický den, kdy vás ten les nechce pustit domů a v kombinaci s tím, že mi to dneska extrémně baví, tak nemůžu pořád odejít. No. Takže teďka byl pěkný signál a při kopání se najednou zmizel. No a tady vlastně v podstatě je vykopaná díra a ten signál vlastně v podstatě tady. A je to v té hroudě, jo, takže mrkejte na to, jo. Ta lokalitka si ze mě dělá srandu. Mrkejme na to, co to bude, jo. Tyjo, závaží. Jsem vzal ta mince. Z jedné strany, takovýž to bylo, a na té závaží. No.
Takže přátelé, dneska poslední signál, vysoký ID 77. Nicméně, kdo jste si dali odběr od toho 10. ledna do 10. ledna, tak se přihlašte do 10. února, tak se přihlašte na teďka vidíte kam a můžete se zúčastnit mojí soutěže pro neodběratele, to znamená, kdo si dá odběr, zaregistruje se a já po 10. budu losovat výhry, mám tam 3 ceny, až něco přidám, jsou to zajímavé věci, takže pokud chcete, tak pojďte do té soutěže. Nicméně tamhle je silnice, tady jsem já, tamhle kousíček je hřbitov a mám tady poslední signál, pojďme se podívat, co to je. Je to kulatý, ale co to je, to nevím, to je jedno. Já vám přeju samozřejmě hezký, krásný týden a zase o víkendu určitě vyrazíme i s Ondráškem, ať vám to pípá, buďte zdraví a mějte se zdarec.